rondel, hudební pavilon s bohatou vnitřní plastickou a zlacenou výzdobou, patří k nejvýznamnějším památkám renesančního stavitelství v českých zemích. Unikátní je i pozdně středověká černá kuchyně, dochovaná v autentické podobě z dob kolem roku 1500. V gotické hradní části areálu je k vidění jedna z cenných památek nástěnného malířství. Freska s výjevy ze života svatého Jiří, vytvořená v roce 1338. Pro nejaktuálnější informace načtěte QR kód.